Ahoj všichni, já vás vítám v Dobroslavicích v Zámeckém parku a ukážeme si tady dočasný tříjamkový layout. 3. až 5. dubna se nám tady blíží první zastávka Czech Disc Golf Tour. Nějaké místa ještě jsou, zastřešuje to Falcon, Let It Fly a DGC Ostrava. Takže přijďte si vyzkoušet tříjamku, přijďte nasát atmosféru Zámeckého parku a jdeme na to. Tak jsme na jamce číslo 1, 42 metrů, bereme ultralunu, dáme lehkýho. Tak to vypadá dobře, ale možná se ještě zapasujeme. Tak to bylo trochu kratší, protože se ukáže, jak si zapasovat podstrojně. První ber. Tak, máme tady jamku číslo 2, nejdelší jamku na hřišti, 53 metrů. A tu vypadá na další vpad spod stromu. Takže první nám to nebude trošku ukat. Tak jdeme na poslední, třetí jamku, asi nějakých 38 metrů do kopečka lehkého. Takže jenom tak si tento pošlem. A je to tam, takže perfect round se počítá. 3 jamky, -3, krásné síčko na závěr. První jsou letošní mimochodem. A perfekt. Těším se na vás, uvidíme se na Falconu, první zastávka Czech Disc Golf Tour 3. až 5. dubna. Jdeme na to.